jsem vysvětloval kolegovi, první zóna Národního parku. Tady to, v první zóně se můžete pohybovat pouze jenom po vyznačených šlakách. Jenom po těch vyznačených cestách. 4 metry, dál ne. Tady to je zakázaný, dopouští se se přestupků o ochraně přírody, zákona 114, nebo nejste ochotní, tak s vámi zahájím správní řízení, je věc tady kajtování v první zóně. To je pokuta o 10 000 a více. S tím, že vám bude zabaven kajt. Zvládnu.